1841 František Antonín Gerstner společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 8 hodin 53 minuty přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Linz. Pravidelný odjezd 8 hodin 54 minuty. Informace o řazení vlaku je umístěna na informačních panelech v čekárně. Servisní vůz je řazen v zadní části vlaku.